Ukážu, jo, trošku silnější bouřka přišla. Ale úplná. Ty kráso, to je doslova přívalový déšť. Ale to není všechno, já vám totiž ještě ukážu, jak... jak se trošku na cestě zrobil potok, no. To je prostě potok tady. Tady je prostě potok. Reálně prostě... potok. Takže tak. Celá cesta kompletně zatopená. Tam úplně už to přetýká, tam už to nestíhá. Ty kokso. To už je brutál, no. Brutál. No já vím, co to tam robíte, no. To je brutál. Tak toto je teďka u nás. Toto je teďka u nás. Potok se kompletně vylil. Malý potok. A co, kolik škody napáchal. A té vody přibývá se hor. Stále ještě trošku prší. Ještě dost. To jako... to je ono. To je taková situace teďka u nás. Buři. Navíc ještě buři, takže... taková situace. Ty vole, té vody. A ještě buři. To je fakt sila. A voda vypadá, že ještě přibývá. Přes tu síťku to zase nejde tolik vidět, no ale... to je brutál. A trubka tu bude podle mě za chvíli zatopena. Nejde tu buzi, no. Hej, tak toto... ty kráso. Toto je fakt brutální buzka tady. Brutál.